Dobrý den, dámy a pánové. V tomto týdnu by se v druhém čtení mělo dostat na návrh zákona, který předložila TOP 09 a který se týká novelizace nemocenského pojištění. Zjednodušeně řečeno se týká mateřské, což je tedy dávka, která se správně jmenuje peněžitá pomoc v mateřství a týká se ročně desítek tisíc rodin. My bychom velmi rádi, aby tato dávka byla vyplácena mnohem spravedlivěji než v současné době, protože v současné době je vůči ženám, které jsou aktivní, které více zaplatily v době tedy svého zaměstnávání na daních a odvodech, velmi nespravedlivá, protože jim krátí jejich nárok. Chceme tedy odstranit redukční hranice, které jsou ve výpočtu nastaveny a zachovat pouze tu hranici, která je úplně nejvyšší. A pak tedy docílit toho, aby i právě ženy, které jsou vzdělanější, aktivnější, které velmi často tedy nedosáhnou na žádnou jinou podporu od státu, nemají nárok na žádné jiné sociální dávky, ať už jsou to třeba příspěvky na děti, nebo jsou to dávky typu porodné a tak dále, tak aby i oni měli tedy důstojnou a adekvátní částku právě v mateřství. Tento návrh zatím tedy celkem hladce procházel sněmovnou i výborem pro sociální politiku a věřím tomu, že tedy je šance najít celou, v rámci celého spektra shodu na tom, že jej prosadíme. Není to jediná změna, kterou v rámci tedy této problematiky rodin s dětmi, rodinné politiky předkládáme a mám třeba na stole i jeden návrh, který se týká zaměstnávání často právě žen s malými dětmi, rodičů malých dětí, což se týká částečných úvazků, ale věřím tomu, že tedy tyto komplexní návrhy, které předkládáme, mohou zlepšit život mnoha rodinám v České republice. Dobrý den, dámy a pánové. Dnes bude ve druhém čtení poslanecká sněmovna projednávat poslanecký návrh, který navrhuje v tom zákazu maloobchodního prodeje oddělit velkoobchod od maloobchodu. S tím, že zákaz prodeje o státních svátcích by se netýkal velkoobchodu. To je samozřejmě rozumná myšlenka, protože v případě velkoobchodu tam žádný rozumný důvod není, ale my máme daleko jednodušší myšlenku, a sice celou tuto restrikci zrušit. Neexistuje jediný důvod, proč by ze 14 státních svátků, které teď v České republice jsou, v 7 případech muselo být zavřeno a v 7 případech mohlo být otevřeno. My nechceme nikomu nařizovat, aby měl otevřeno. To je jeho rozhodnutí, může si zavřít. Ale také nechceme nikomu nařizovat, že musí mít o státním svátku zavřeno. Takže v mém pozměňujícím návrhu je návrh celý tento mechanismus zrušit a nechat na provozovatelích obchodů, zda chtějí mít o státních svátcích otevřeno nebo zrušeno. To, že to zákon nařizuje v Německu, není argument. V Německu například nemají elektronickou evidenci tržeb. A to při likvidační válce vůči živnostníkům také nebyl argument. Udělejme si to tak, jak si to přeje česká veřejnost. A česká veřejnost si to přeje tak, aby si to každý prodejce upravil podle svého. To je naše přání, náš návrh a o to budeme usilovat. Děkuji vám za pozornost. Hezké dopoledne, dámy a pánové. Pro celou naši společnost je důležité, abychom tady měli kvalitní práci, zejména veřejnoprávních médií. Ta kvalitní práce však může být vykonávána a profesionální práce jenom tehdy, pokud budou veřejnoprávní média pracovat ve svobodě a pokud budou pracovat bez politických tlaků. Proto, aby se tak stalo, považujeme za velmi důležité, aby byly již schváleny ty výroční zprávy, které dlouhodobě leží na půdě poslanecké sněmovny a aby těchto výročních zpráv a jejich projednávání nebylo zneužíváno politickým tlakům právě na Českou televizi. Takže velmi podporujeme, aby tyto zprávy byly projednány. Věřím, že to nezabere tolik času a bude uklidněná situace, která v tuto chvíli okolo veřejnoprávních médií je vyvolávána. Děkuji.